Tak krásný den, já vás moc vítám u nového videa. Dnešní video bude, jak z názvu už víte, co si balím do porodnice. Vycházela jsem z toho především, co mi samozřejmě doporučovala moje porodnice, nebo ze seznamu, co mi dala moje porodnice, plus nějaký rady od kamarádek, plus jsem koukala na nějaký videa a tak podobně. A z toho vzniklo, co vzniklo. Bude tohle video i sloužit jako taková kontrola pro mě, protože jako nějak jsem si to extra nepřekontrolovávala a to budu až tady jako s váma, mám tady seznam v iPadu. No a doufám, že to třeba někomu z vás pomůže, kdo se taky balíte. Fred tady prostě zase dělá různý zvuky, tak se omlouvám. A já budu určitě taky ráda, když mi napíšete, když zaznamenáte, že jsem tady neřekla něco, co prostě musíte mít a je to nějaký váš tip, takže to budu určitě vděčná. Ale jak říkám, vycházela jsem z toho, co mi říkali porodnice plus ty kamarádky a tak, tak doufám, že budu mít tak nějak všechno. Já jsem si věci rozdělila teda do dvou tašek, bylo mi to tak doporučeno v porodnici, jednu k porodu a jednu teda na to 6 nedělí a dává mi to i docela smysl. Až budu rodit, teď něco někde nehledám, tak to budu mít takhle rozdělený, protože samozřejmě k tomu porodu toho je o poznání mý. Takže jedna taška k porodu, tu mám plnou, tu jsem si nevyskládala a pak mám tuhle na 6 nedělí. Takže začneme tou k porodu. Co je velmi důležitý, tak to jsou doklady. Já jsem si je dala do tady toho takového obalu. Mám tam samozřejmě kopii oddacího listu ověřenou, pak nějaký prostě těhotenskou kartičku, kartičku pojištěnce, pak nějaký schválení na jméno a tak podobně. Takový ty klasiky, to všechno určitě budete mít sepsaný od vaší porodnice. Na co jsem si taky dávala pozor, tak to je, abych všude měla propisku, prostě psací potřeby, abych nikde nemusela hledat. Takže mám to vložený jak v těchto deskách, tak v tašce, tak v druhé tašce, prostě všude mám propisky. Tak, další tu mám vodu, já mám tady tu menší, mám ji s pítkem, což bylo nejvíc doporučováno, že hlavně pítko, ale já si myslím, že jako i na normální zašroubování voda by neměla být problém. Jediný, co by mohl být problém, kdyby byla voda bublinkatá, tak by vás to mohlo nějakým způsobem nadýmat nebo tak, takže bez bublinek. Pak tu mám samozřejmě ručníky, jeden menší, jeden větší, tady v šedivý barvě, což byl u mě taky docela problém, protože mám všechno bílý a říkala jsem si, že to je nic moc praktického, takže jsem musela dokoupit nějaký nebílý ručníky. Tak, dál tu mám saténový župánek, neberu si žádnou košili nebo něco, protože v seznamu psali, že bude k dispozici erární košile jejich a já si k porodu upřímně svoji nechci ani brát, ale kdyby náhodou, nedej bože, tam nebyly žádný nebo něco takového, tak jsem si vzala právě ten župán, že když tak budu mít prostě jenom podprsenku a zavázaný župánek a nějak to tam zvládnu takhle. Ale košilku si svoji brát prostě nechci, takže budu doufat, že mi tam počej. No a samozřejmě přezůvky. Mám takovýhle klasický gumový, abych si mohla i do sprchy. Pak tu mám teplý ponožky, to mi psali i v tom seznamu z porodnice, že hlavně teplý ponožky. Tak jsem si je vzala. Pak tu mám tuhle mini taštičku a v tom mám různé věci, které by se mi mohly hodit. Mám tu kapesníčky. Pak trošku těch vatových tamponků, Niveu, tady ještě máme. Dále tu mám Labello a můj milovaný Blistex, to hodně zdůrazňovali snad všude, protože když budete dejchat víc samozřejmě, tak abyste neměli vysušený rty, protože to je úplně to nejvíc nepříjemný, teda aspoň pro mě, takže určitě to je jasný. Tu mám hroznový cukr na energii, žiletku. Tady mám kapky do nosu, já je mám ještě z období, kdy jsem byla nemocná, takže často mám teďka zacpaný nos, tak ty určitě nesmí chybět, protože to vždycky úplně blázním, když ho mám ucpaný. Takže kapky do nosu. Pak tu mám dvě gumičky a to je z týhle mini taštičky všechno. Ještě jsem tu měla někde nějaký mejdlík, jo tady, aha. Mě to tady vyklouzlo, ale mám tu ještě jedno mejdlo, vůbec nevím, co to za mejdlo je, to jsem našla doma nějaký malý erární, tak to si beru. A ústní vodu, ta mi taky byla hodně doporučovaná, kdyby mě bylo třeba špatně, zvracela jsem, nebo jen tak, že bych chtěla mít nějakou chuť v puse, tak ústní vodu.
A pak tu mám ještě takhle hozenou korny, já si budu určitě ještě nějaký dobrůdky dokupovat, jak do tašky k tomu porodu, i když nevím, jestli se může jíst tu porodu nebo něco takového, ale prostě radši, ať to mám, i třeba pro Marka. Plus do té tašky na 6. neděli určitě asi taky něco přihodím. Tak a pro kontrolu si jdu tady s váma přečíst ještě ten seznam finální, abych věděla, jestli mám teda všechno. Jo, talisman medvídek, to mám od mamky, ano, jsem ho od začátku těhotenství, takže ten nesmí chybět. Plus tu mám ještě poznámku zabalit věci k porodu pro Marka. To vždycky doprovod prostě musí mít nějaký daný věci, co ta porodnice požaduje, takže tomu pak ještě zabalím. Pak tu mám teda přezůvky, toaletní potřeby, dvakrát ručník, ústní vodu, krém, něco na rty, teplé ponožky, vodu, nějakou košili k porodu, no tak to jsem čekala, že si brát nebudu, uvidíme, jak to dopadne, župánek, ten mám, a hroznový cukr a nějaký dobrůdky. Takže to by mělo být k porodu tak nějak všechno. Takže to snad mám. Tak, taška k porodu vyřízená. Šup. A teď se dám vrhnout na tu na 6. neděli. Samozřejmě ručníky, mám tu jeden velký, jeden menší a pak úplně malinký. Tak dále tu mám jednorázový přebalovací podložky. Pro mě, ne pro miminko. Chápeme. Myslím si, že se nestratí, vzala jsem si 3. A plus tady mám ještě takhle, když tak pro miminko, v té tašce přebalovací podložku, ale to si myslím, že všechno porodníci mají. A pak tu mám pytlík na špinavý prádlo pro sebe, pytlík na špinavý prádlo pro malou Berušku. Dál tu mám věci pro mě, jako noční košilky, spodní prádlo, tady mám i župánek takovej příjemnej, je teda bavlněnej, ale lehoučkej, protože to taky bylo hodně doporučovaný, ať si neberete žádný jako tlustý župan, protože tam bývá hodně vedro kvůli miminkám. No a já tady mám zatím jenom 2 ty košilky, ale ještě mám v pračce 2, takže si budu brát 4. To mě snad bude stačit. Pak tady mám kojící podprsenky, u kterých bych se chtěla trošku zastavit, protože na ty se mě hodně ptáte, hlavně na Instagramu, a pro mě jsou nejlepší. Teďka mám akorát jednu i na sobě, já to nosím už teďka, i když samozřejmě nekojím, ale prsa se mi zvětšily a opravdu tohleto je nejvíc pohodlná věc, kterou jsem mohla vyzkoušet. Jsou to teda podprsenky od značky Medela. Tak ale ještě než budu pokračovat a než vám ukážu produkty od značky Medela, tak bych vám chtěla říct a vložit to takhle do videa, jsem si k tomu stoupla, protože to sezení už je na mě docela dlouhý, tak jsem si potřeba udělat takovou pauzičku, plus vám nahrát tady tu vsuvku. A to je teda, že od značky Medela mám pro vás 20% slevu na celý jejich sortiment. To, co vám tady budu ukazovat, mám strašně ráda, ale mají tam spoustu i dalších věcí, takže určitě mrkněte. Sleva platí jak na český e-shop, tak na slovenský. Všechny linky vám dám dolů do popisku videa. A opravdu si myslím, že značka Medela je jeden z největších odborníků, co se kojení týče, takže jsem velmi vděčná, že pro vás můžu mít takhle slevičku. A já jsem si jejich produkty kupovala už tak v půlce těhotenství, protože jsem se dočetla opravdu samou chválu. Plus jsem to už zmiňovala i na Instagramu a tam jste mi psali opravdu masivně, že vám to třeba zachránilo bradavky, zachránilo vám to kojení a tak podobně. Takže určitě 100% můžu značku Medela, aspoň co se týče nějakých těch věcí, které vám ukážu, doporučit, protože jsem velmi spokojená. Plus jsem je pořizovala na základě tady těch informací a mám to podložený i od vás. Tak a jak jsem říkala, můžete využít i tu slevu tady s tím mým kódem, který bude platný tuším tak nějak měsíc. No a to si myslím, že se určitě vyplatí, když budete chtít pořídit nějaký jejich věci, tak 20% sleva se určitě nestratí. A jedná se teda o kojící podprsenky značky Medela. Já tady mám černou, na sobě mám bílou, to určitě se mnou půjde taky. Jsou teda klasicky na odhakování, na kojení. Já vám sem dám nějaký záběry, abyste viděli, jak to vypadá. Jsou hlavně takový beze šví, aspoň tady takhle u prsou, takže jsou strašně, strašně příjemný, pérovací. No, prostě jsou určený na to, aby vám bylo komfortní. Takže už teďka mi je velmi pohodlně a dovedu si představit, že i až budu kojit a tak, tak budou skvělé. Takže to jsou takovýhle klasický kojící. A pak tu mám kojící na noc, která je teda už bez zapínání vzadu, aby vám to bylo komfortní při spaní, nic vás netlačilo. Zase je taková bezešvá, elastická, velmi, velmi příjemná, takže
za mě opravdu tady ty podprsenky můžu jenom doporučit a krásně sedějí. Což byl pro mě fakt problém sehnat podprsenky, kterými sedějí, protože samozřejmě poprsí se mi zvětšilo celkově, potřebujete větší komfort a teďka ještě jak nefungují krámy, nemůžete se poradit, tak online nakupovat, já jsem si objednala třeba 10 podprsenek a než mi nějaký seděli, tak to fakt byl masakr. A tady ty od značky Medela mi sedí krásně, opravdu jsou příjemný, mám je ve velikosti M a určitě můžu doporučit. Já se moc omlouvám, jak se zadechávám, ale už pro mě prostě složitější takhle v kuse mluvit, takže to když tak omluvte. Tak to by byly kojící podprsenky, které jsou si myslím nutností si vzít do porodnice. No a potom jsem si říkala, že si vezmu i tady ty takový podpůrný pásy na bříško, které jsou teda pro těhotný, já je nosím teďka. Mám je taky ve velikosti M, je to taky značka Medela, ale říkala jsem si, že si je vezmu taky do porodnice, protože potom, až se bude dávat bříško dohromady, tak to bude určitě příjemný si to dávat. Vidím, jak mi to je už příjemný teďka a potom, až se bude stahovat bříško, tak si myslím, že to bude velmi příjemný. Není to nic jako drastického, takže to, jak říkám, bude to příjemný, no. Tak to si vezmu sebou. Mám teda bílej a černý a samozřejmě pro vás, kdo jste těhotný, tak určitě tohle si to můžu doporučit. Jestli vás třeba bolí záda nebo něco, jsou to takový super podpůrný pás, je zase bezešvý, takže velmi příjemný, ani o nich nevíte a jenom vám to ulevuje, co se týče prostě nějaký bolesti nebo když máte těžký bříško a tak. Takže to jsou pásy. A co si určitě beru taky od značky Medela, tak to jsou vložky do podprsenky. Já mám takový úplně uzoučký plus už takový tlustší. Samozřejmě si nebudu brát celý ty krabice, já si z toho vyndám jenom pár do porodnice a myslím si, že to nejvíc budu využívat hlavně až doma, když se mi pořádně doufám spustí mlíčko, tak to budu využívat. Mimochodem, tady ty tenoučky už využívám teď, protože někdy se mi stane trošku něco. Když to je tak divný o tom mluvit, ale chápeme se a ty ultra tenký, ty jsou fakt příjemný a nevíte on. Takže ty si někdy dávám už teďka. Pak tu mám ty porodní vložky. Ty myslím psali, že v porodnici mají, ale radši si je beru. Abych pak nemusela když tak otravovat, protože na tohle jsem já hákla, takže radši mám i svoje. Pak tu mám jednorázové kalhotky, ty si beru dvoje balení. Mám tady ty, takový kraťáskový. Takhle, tedoučky. Klasický bavlněný si neberu žádný, beru opravdu jenom tady ty. Mám dvoje balení. Pak tu mám takovýhle zásobníky, nebo zásobníky prostě, obaly na kosmetiku, kam si dám šampon, mejdlo, nějaký krémy, uvidíme, ještě si tam přehodím asi nějakou balůvku, aspoň řasenku nebo něco. A nějaký šmínky asi nebudu moc řešit. Pak tu mám samozřejmě hřeben, vlčelí ubrousky, takový klasický dětský. Dále, co tu mám ještě venku pohozenýho, tak to jsou letový tamponky. A pak tu mám ještě tady ty Nutrimama tyčinky pro kojící maminky. Já mám příchuť brusinky čokoláda. Tak a pak tu mám tuhle taštičku, kam jsem si naházela všechny možné takové drobnější věci. Tak se jdem podívat, co tam je. Budu asi sama překvapená, protože to nepamatuju. Ale mělo by tam být snad všechno. Mám tu další vlhčený intimní ubrousky, tady ty jsou s dubovou kůrou, která je super na hojení, na spodek, takže ty jsem si říkala, že musím vzít. Pak tu tahám nějaký další jednorázové kalhotky, mini pastu, samozřejmě. Dále tu mám jednorázovou masku nějakou, velmi hydratační bomba, takže tu po porodu, abych se trošičku zpamatovala. Kartáček. Pak tu mám od značky Medela Purelan. A to byla asi první věc, kterou jsem si do tašky do porodnice pořídila, protože jsem na to slyšela všude samou chválu a já si tuhle mastičku už mažu teďka, aby jsem nějakým způsobem bradavky hydratovala, ale je to určitě dobrá věc, aby vám potom nepopraskaly, budou citlivý samozřejmě a tak, takže tohle je úplně super věc, když vám právě pak bradavky bolej, potřebujete nějakým způsobem pomoc, tak tady ta mast má být úplně skvělá. Pak, když už opravdu dojde k nějakým poraněním, tak od značky Medela jsou skvělý tady ty polštářky. A zase jsem četla jenom samou chválu, že to opravdu hodně ulevuje, když vás bolej a tak podobně. Takže
To jsem taky musela mít. Pak tu mám další kapesníčky. Tu mám sérum s dubovou kůrou na mytí. Víte čeho? Další kapesníčky. Pak tu mám vyloženě takhle mast s dubovou kůrou. Zase víme na co. Deodorant Niveau bez alumínia, nějakou šetrnější, hroznavý cukr a pak tu mám ještě teplé sluchátka, pak tu mám ještě pytlíčky kojeneckého čaje, mám to tady takhle v kapsičce, kolik jich mám? 2, 4, 6, 7, to by mělo stačit. Každopádně si k tomu chci pořídit ještě nějakou miniaturku medu, protože nemyslím si, že budou nějaký extra dobrý a já moc čaje bez medu nepiju, takže to si musím ještě napsat, že musím pořídit malý medy. Tak a to by bylo z této tašky s nějakýma drobnostma všechno. A jako poslední tu mám taštičku pro malou, do které jsem si toho teda nedávala moc. Mám tam takhle, nemám toho teda vůbec moc, protože porodnice píšou, že mají úplně všechno, tak jsem si říkala, že to je prostě zbytečný to tam tahat. A kdyby to opravdu nějak jako hořelo, že něco nemám, tak mi to prostě Mark přiveze, ale já jsem prostě zastánce toho, že tam prostě nechci tahat úplně všechno a potom mít milion věcí a ani je nepoužít. Co jsem jí hlavně chtěla vzít, tak to je kosmetika, protože nevím vůbec, jakou používají v té porodnici, tak aby se třeba neosypala nebo něco, každý miminko to má jinak, tak jsem radši vzala tady ty miniaturky od značky Nive, to si myslím, že je fakt skvělá značka a doufám, že to bude malý vyhovovat, když ne, tak změníme samozřejmě, ale to jsem si chtěla vzít určitě svoje. Pak tady mám pro ní takhle muchláčka, plenečku malou, čepičky dvě, nějaký ty dupačky, pyžámko, vodíčko, takhle i plínku a ještě tam asi přibalím nějaký dvě pyžámka a to je úplně všechno. Ještě tam mám někde miniaturku Bepanthenu na zadeček, ta je teda úplně malinká, ale jinak to je asi všechno, no. Nemám tam ani dudlík a tady ty věci, takže to je možný, že tam ještě přibalím, ale uvidíme. Já jsem slyšela někde, že ty dudlíky se nedoporučují, aby pak miminko se přisálo na prso, ale to mi přijde docela takový zvláštní, ale nevím. Uvidím, buď to tam ještě přihodím, nebo to necháme. Takže to by mělo být všechno. Ještě tam hodím asi pár plínek svých, i když to taky psali, že tam bude, ale kdyby zase malí nevyhovovali, tak vezmu pro jistotu nějaký, co mám už tady připravený, ale jenom pár a uvidíme, když tak zase říkám, kdyby to hořelo, pak mi řekli, nemáme tam plínky nebo něco, tak mi to Mark přiveze a tak, no to se dá všechno dozařídit. Jinak si myslím, že to snad mám vše, jdeme zase zkontrolovat podle seznamu. Tak a máme tu teda kojící podprsenky, ty jsem vám ukazovala od té značky Midela, vložky do podprsenky, to samý, kladivé hydrogelové polštářky, ty mám, kůra len na bradavky, poporodní vložky, dubová kůra, sérum, jednorázové kalhotky, vlhčené ubrousky, kapesníčky, hygiena, taška na špinavé prádlo pro mě i pro malou, něco, v čem pojedu domů, jo, tak to tam nemám, ale já si myslím, že pojedu domů asi v tom, v čem pojedu do porodnice. Ale uvidím, když tak si tam hodím nějaký tenký legíny nebo něco ještě těhotenský a v tom pojedu domů, to nějak jako neřeším. Jo, ještě tady mám napsanou nabíječku, tak to si tam musím přihodit, sluchátka ty mám, nějaký dobroty a kojící čaj, tak to bychom všechno měli mít, si myslím. Pak tu mám ještě jeden seznam a ten je teda pro malou. Tak jenom v rychlovce pyžámka, čepičky, rukavice, ponožky. Ponožky jsem tam ani nedávala, protože já mám ty nohavičky s těma ponožtíčkama už u toho přidělaný. Sadu hygieny, pár plenek, dudlík, tak ten tady mám napsaný, tak uvidíme. Plenku látkovou, přebalovací podložky, ty mám. Muchláčka a ještě, že mám připravit věci pro Marka, až si pro nás přijede. Tak tomu připravím na autosedačku. Ale jinak si myslím, že bych měla mít všechno. Jestli jste si všimli, že mi tam opravdu něco akutního schází, tak mi určitě napište, budu moc ráda. Ale já si myslím, že bych to měla mít tak nějak všechno. Doufám. Ještě to budu určitě 5x kontrolovat a až budu stříhat tohle video, tak určitě si vzpomenu na něco. Ale tak na nějaký jako ten základ si myslím, že tam mám. Přijde mi toho teda upřímně docela dost.
ještě bych to klidně nějakým způsobem pokrátila, ale zase na druhou stranu si říkám, že nějaký úplný nesmysl sebou netahám. To taky, my když tak dejte tip, když jste už rodili a myslíte si, že to je úplná kravina si to tam brát, tak to budu ráda. Ale takhle mi teda nepřijde, že tam mám nějaký extra zbytečnosti. No a to už je pro dnešní video všechno. Já už se strašně těším, až se postavím, protože mi tady úplně brnějí nohy. To jsem si zase vybrala to dělat na zemi, tady zkroucená. No a jak jsem říkala, určitě mi když tak pište nějaký komentáře. No a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Už pro vás mám připravený vlog, takže se můžete těšit a uvidíme, kdy ho vydám, ale určitě velmi, velmi brzo. Tak jo, tak se mějte krásně a zatím pa.